Krásný dobrý den, dámy a pánové. Vidíte, co mám před sebou? 15 skvělých lahví, respektive 15 nádherných vín. Vín, která vznikla výběrem z toho obrovského množství, téměř 1400 vzorků, které vinaři letos přihlásili do Krále vín České republiky. No a co to znamená, že mám před sebou tu 15? No to znamená, že už zase startuje turné Krále vín. Vaše oblíbená degustace 15 nejlepších vín z aktuálního hodnocení. Chystám se za vámi napříč celou Českou republikou, pokud nám to zase někdo nezakáže. A navíc máme letos všechna tahle ta vína pro vás, nedočkavce, nebo pro ty, kteří jsou mimo naší trasu, na našem e-shopu. To znamená, že už dnes můžete zabrousit do e-shopu a jedno, dvě, anebo třeba všech 15 si objednat, abyste se s nimi doma potěšili. Tak sledujte naše sociální sítě, podívejte se na kalendář turné Krále vín na kralvin.cz a já se na vás budu hrozně moc těšit. A všichni tihleti vinaři samozřejmě také. Tak na zdraví.